Takže já jsem se účastnila tohle kurzu, protože se zádama boju už asi od dospívání, možná i od dětství, protože jsem měla skoliózu a chodila jsem na různá cvičení a na masáže a pořád mi prostě záda bolí. Tak teď jsem si řekla, že v těchto letech už bych chtěla s tím něco udělat. A byla jsem v červnu nebo v květnu na festivalu zdraví s Helčou Bémovou, Hodanovou a tam dělala úplně super pilates a různý cviky na záda, tak jsem říkala, že by to bylo fajn a spolupráce s Helčou mě baví, protože Helča je prostě hrozně pozitivní člověk a dokáže prostě skvěle nabít. A takže jsme vlastně začali cvičit s tím, že mám každý den cvičit aspoň jednou, ideálně třikrát sestavičku, která když nám ji poprvé Helča ukazovala, tak jsme řekli, ježišmarja, to je ale strašně těžký. A když potom člověk to cvičí už po druhý, po třetí a po desátý, tak si říká, to je ale super sestava, že to vlastně logicky to na sebe navazuje. A tak jsem cvičila každý den jednou, nebudu říkat, že třikrát, opravdu jednou. A musím říct, že od té doby mě nepřestaly bolet záda, ale cítím se opravdu líp. Já mám malýho synka, teď 10 měsíců, on je trošku těžší, takže ho nosím, spíme spolu v posteli, takže bedra dostávaly neskutečně zabrat. A od té doby, co cvičím, tak mě bedra nebolí. Když vynechám, když jeden, dva, tři dny necvičím, tak mě bedra už zase začnou trošku bolet, takže vím, že jako styčený prst, že mám znova cvičit. A opravdu od té doby, co prostě cvičím denně, každý den, tak prostě se můžu usmívat na ty svý tři chlapy, protože mi tak nebolí záda. Ještě stále bojuju tady vlastně s mýma trapézama. A od Helči teď mám cvičení, kde mám vlastně jak uvolňovat, ale vzhledem k tomu, že mé trapézy mě bolí už asi tak 25 let, tak nečekám, že by mě přestaly bolet během týdne nebo 14 dnů cvičení. Takže tohle cvičení je fakt úplně super, ale člověk prostě musí mít trochu ty svý, když to řeknu, zodpovědnosti a ty píle opravdu prostě cvičit doma, protože to je, že si člověk jednou za měsíc tady zacvičí, tak to je o ničem. Prostě člověk musí opravdu jít a když zjistí, že mu to pomáhá, tak prostě není problém cvičit každý den a opravdu mě to baví.